Zdravíčko, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videjka. Máme 1.12. Blíží se za chvíli Vánoce, nějaký ten Mikulášek a určitě pod stromečkem najdete nový počítač. Nebo alespoň někteří z vás. No a cílem počítače je ho udržovat co v nejlepší kondici, pokud možno, aby váš počítač měl vždy zelenou fajfčičku. Ale jakmile ho otevřete, tohle všechno chcete mít krásně zelené. Tady u tohle ikonky prosím vás nejsou, pokud nenastane nějaký systémový problém. Jinak se nelekněte, že tu zelenou to nemám, protože pak, když se podíváte, tak všechno je v pořádku. No a jak docílit toho, aby počítač fungoval efektivně a v pohodě? Takže za prvé používat jen jeden jediný antivirus. Nezdá se to, já jsem kdysi byl prostě blbec a používal jsem snad asi 8 antivirů. Nedělejte to. Užijte si jenom jeden, já za sebe můžu doporučit klasický Windows Defender, který už je nainstalovaný. Je to jednoduchá Windowsácká aplikace, která funguje. Jo, když tady kliknu na ochrana před viry, můžu dát rychlou kontrolu, pokud si myslím, že v počítači něco je. Ale já osobně si myslím, že je lepší dát možnost kontroly tuším a dát tady tu offline. Počítač se jak kdyby restartuje a prohledá kompletně všechny disky. C-čko, D-čko, E-čko a nevím, kolik disků ještě v počítači máte. Je to za mě nejlepší antivirus, co kdy mohl být. Pokud si chcete ale antivirus platit a chcete mít ještě lepší, ať už VPNkou či další a další funkce, pak doporučuji ESET. Ten je za mě asi úplně nejlepší, každopádně tohle je věc každého z vás. Každopádně je pravidlo pouze jeden jediný antivirus používejte, dámy a pánové. Věřte mi. Dále, co je potřeba k tomu, aby váš počítač fungoval co nejefektivněji, je prázdná plocha. Mít tu co nejméně ikon. Já třeba za chvilku tady budu mít dvě ikony. Nebo respektive vlastně tři. První ikona je tato, což je teď video, které teď aktuálně nahrávám. Proto má velikost 0 bajtů, protože dokud neskončím nahrávání, tak tam prostě nebude velikost. Koš a tento počítač tu mám. Schválně mám to tu vždycky, protože nechci je tady přestat, i když bych mohl. Jezdím přes plochu, je to prostě si já zvykovat, zase tady něco je. Čím míň ikon na ploše, tím mnohem lépe. Je to faktem, protože na pozadí, když se podíváme do správce úloh, pak může běžet něco, co vám bude žrát strašně velkou paměť. Mě v tuto chvíli hodně bere OBS, protože ho mám nastavené schválně na rámky, protože mám silný počítač, takže já si to dovolit mohu. Antimalware bere asi nejvíce zatím z mého seznamu, co, když to tak porovnávám. Takže tak půl na půl. Každopádně je tady pak ještě jeden, většinou to mají hlavně notebooky, a to je nějaký prostě, dal by se říct, nějaký správce oken nebo plochy, a ten, čím víc ikon máte a čím víc programů na pozadí, tak tím víc prostě to bere. Bonjour, třeba nepotřebuju to od Apple a nechápu, k čemu mi to prostě běží na pozadí. Takže prosím vás, snažte se mít prázdnou plochu. Tady u správce úloh ještě zastavíme, protože je důležitá tahle ta ikonka a to je po spuštění, dámy a pánové. Čím míň, tím líp. Proč? Protože počítač se zbytečně nezatěžuje nějakými prostě procesy, když se spouští. To znamená, že zbytečně nespouští Skype, jo, a podobně. Já mám za sebe prostě antivirus a chci, aby počítač se spouštěl automaticky s antivirem, abych měl jistotu, že mám i bezpečné spuštění. Na Vanguard, kteří od Riot Games, někteří z vás, kteří hrají Valorant, tak prostě ví, o co jde. Tak abych nemusel pokaždé před hrou restartovat počítač, což samozřejmě je otravné, tak to mám puštěné automaticky. Ale jak vidíte, jinak všechno mám zakázané, jo, iTunes, prostě Discord a toto, proč. Když chci, tak si to manuálně sám pustím, jo, Steam a další a další. Jako za mě si myslím, že čím méně, tím líp. Za mě teda. Jo, můžete vidět, že za necelých 6 sekund mám nastartovaný počítač. Samozřejmě, že je to trošku déle, protože když jsem počítač zapínal poprvé, když mi vlastně přišel, tak dobře, měl jsem ho za 4 sekundy, ale postupně, čím víc zahlcujete prostě C-čko, máte tam víc programů, více funkcí, tím více to oddaluje, ale 6 sekund je náhodou v pohodě, když jsem čekal třeba i hodinu, než jsem zapl počítač, a to si nedělám sranu. Takže to takhle je krátce tady k tomu. Další věc, kterou doporučuji dělat, ale ne tak často, dámy a pánové, tak je tady toto, že si otevřete tento počítač, na C-čko kliknete pravým tlačítkem, vlastnosti, vyčištění disku,
všechno, co tu je, tak si tady zaznačíte a dáte OK. Můžete i systémové, ale moc to nedoporučuju, spíš tady to obyčejné. Vyčistí se vám disk, jo, vidíte, že mě to teda moc nebere, takže já to nepotřebuji dělat. Je to dobré třeba jednou za, já nevím, měsíc třeba to udělat. No a s tím se pojí ještě jedna taková věcička, tady dáte do pole hledat. A napíšete si tady procento, temp, procento, enter. Toto, dámy a pánové, jsou soubory a vy jich tam možná budete mít ještě víc jak já, protože já tady toto nezas tak často čistím a není to úplně dobré to zase často čistit. Tohle prosím vás jsou soubory, které se ukládají, to znamená, že tím jak já jsem teďka tady klikal na ploše, tak to všechno se tady uložilo. Označíte si jednu CTRL A zkrátka, označí se vám kompletně všechny a dáte delete. Objeví se vám tohle. Pokud omylem smažete všechny, nic se nestane. Pokud se tohle stane jednou za čas v pohodě, s tím počítačem to nic neudělá. Já osobně doporučuji dát tohle, provést akci pro všechny a přeskočit ty systémové. Ty systémové poznáte právě podle tohoto výstražného štítku a já jsem rád, že tohle Windows se zavedl. Dáte přeskočit, všechny ty soubory vám to přeskáče, tyhle by tady údajně teda měly zůstat a máte vyčištěno. Z koše ještě takhle vyrazíte, nechcete, protože koš, pozor, bere taky hodně. Jo, a máte prostě vyčištěný počítač, dámy a pánové. Základní kroky prostě k tomu, jak docílit, aby počítač jel efektivně. Dále, jak už říkám, když toto vám zčervená ten modrý ukazatel, je to špatně, měli byste si trošičku pohrát s místem. Mně to teďka žere docela hodně, protože mám hodně nainstalovaných her, co se týče Steamu. Když vám ukážu prostě start, jo, tak vidíte, že zrovna GTA 5, která má 100 GB, jo, dalších 30 tady, 20 dalších, jo, dalších 20. Jde na tahle masna necelých 100 mega, mám taky pocit. Jo, různé programy na střihy a podobně, nějaké aplikace na pozadí. Je toho skutečně hodně. Nicméně, dámy a pánové, dáme si nastavení. Dáme si tady a dáme si aplikace na pozadí. Doporučuji všechno jednotlivě povypínat, kompletně všechno, nepotřebujete to, věřte mi. A dát potom, až všechno tady vypnete komplet, tak dát ještě toto. Neskutečně vám to zrychlí počítač a věřte mi, že ten počítač se bude opět chovat zase o něco rychleji. A je tomu tak, mám to ověřené, je to vyzkoušené a vážně to funguje. Nevím, na co vám tyhle ty procesy budou běžet na pozadí. Nesmysl, třeba takové nastavení, proč? Na pozadí znamená, že já když dám takhle křížek, tak to znamená, že ta aplikace pořád běží na pozadí. Tím, že já jsem ji přes to nastavení vypl, už neběží a je všechno OK. Takže dámy a pánové, tohle byly jednoduché kroky, tyhle, když budete dodržovat, váš počítač bude fungovat efektivně. Samozřejmě k tomu ještě patří čištění počítače zevnitř, to znamená přímo bednu. Já třeba každou neděli, je to moje týdenní rutina, já prostě jdu a každou neděli si utírám prach a z počítače prach vyfoukávám. Ať už kompresorem, jo, vysavačem, čímkoliv tím vysavačem, ale pozor, jo, spíš je lepší kompresor, upřímně. Vyfoukat prostě ty ventilátory, co nejvíc prachu z počítače ven, protože čím méně prachu v tom systému, tím mnohem rychlejší chod. A lepší chlazení počítače, které také prospívá chodu vašeho počítače. Takže dámy a pánové, já doufám, že vám tyhle ty kroky pomohly a že vám to trošičku objasní, proč používat některé kroky a proč to tak je. Každopádně pokud máte návrh na další videjko, určitě mi ho napište dolů do komentářů, budu za to moc rád. Takže dámy a pánové, tohle je ode mě teď všechno, mějte se lidi. A hlavně ve zdraví. Čus.